Dobrý den, moje jméno je Ivona Charouzdová a oblasti leadershipu se na českém trhu zabývám více než 20 let. Dělám různá srovnání, porovnání a v podstatě si se snažím i vytvořit určitou takovou osobní statistiku toho, jak to vlastně dneska s leadershipem v České republice je. Já jsem ráda, že jsme udělali určitý krok. Já jsem ráda, že jsme se posunuli. Jsem ráda, že máme určitou skupinu lidí, které můžeme za lídry považovat. A jsem ráda, že i lidi ve firmách si toho všímají. Že v podstatě ta potřeba leadershipu nám dneska nevychází ze zhora dolů, ale vychází nám ze spoda nahoru. Proto, když se každý den téměř pohybuju v různých společnostech na českém trhu, tak vidím, že ta potřeba proto zkvalitnit leadership je vysoká. A já jenom vám chci říct, co třeba slyším od lidí z nejrůznějších oborů, z nejrůznějších částí České republiky, jak oni vnímají, zda ten leadership ve firmách je nebo není. Často se setkávám s tím, že dostávám odpověď na to, že ten leadership lidi ve firmě moc nepociťují. Že pociťují to, že se nám vytratila lidskost, že se nám firmy orientují pouze na výkon. A vy možná víte, že existuje i v oblasti řízení takzvaná managerial grid, to znamená manažerská mřížka, kde je potřeba si uvědomit, že se musím orientovat jak na výkon, tak na lidi, aby jsme neztráceli v podstatě tu motivaci těch jednotlivců. Často slýchávám, že je velice sporadická nebo špatná komunikace s podhradím. Že prostě z té výšky mě jde dolů arogance. Že mě nejde spolupráce, že mě nejde to partnerství. Často slyším i třeba ve výrobních firmách, že výrobního ředitele vidějí jednou za týden. Co to znamená? Že nám chybí v podstatě management by walking around. To znamená, že ani ten šéf kolikrát z toho hradu do toho podhradí nám nepřijde. Pořád v řadě firem nám převládá direktivní způsob řízení před leadershipem. Bohužel nám chybí vzory v oblasti leadershipu. Není se příliš od koho učit. A nebo pouze jsou to výjimečné příklady, kdy ty lidi do toho leadershipu se pouštějí. V řadě firem nám existuje přebujelá meetingová turistika. Nedávno jsme dělali v jedné společnosti rozbor času a zjistili jsme, že 80% lidí tráví na poradách. Tak se taky ptám, kdy dělají a kdy se vůbec na ty porady připravují. Takže to znamená, že opravdu ten pohled toho lídra na profesionalitu chybí. Pořád vidíme nadměrnou kontrolitidu všemi směry. Někde převládá i mikromanagement, což už by teda v současné době nemělo být. Bohužel je workoholismus dneska životní styl, nebo je to móda? Jak jsme na tom s tím? Celá řada šéfů hodnotí svoje lidi podle toho, kolik času tráví v práci, ne podle kvality výstupu. Někdy vidím, že se vytratila i taková ta radost nad tím malým úspěchem a nad tím, že opravdu bychom měli ten úspěch aspoň trochu oslavit, zamyslet se nad ním. No a ty šéfové někdy si vytvářejí takový ten falešný pocit té své nenahraditelnosti. A s tím souvisí pořád ta bolest, kdybych už si představila, že jsme, já nevím, x let po změně systému, potom, kdybychom měli si uvědomit, že musíme delegovat, tak ta bolest toho nedelegování v té naší kultuře pořád je. A vychází mě to z praktických testů, kteří ty manažeři dělají a jsou ve špičkových pozicích a bohužel tato dovednost pořád chybí. Dalším nešvarem je neposkytování zpětné vazby. Proto na vás apeluju, poskytujte co nejvíc možná zpětné vazby, ať už je to ta pozitivní nebo ta negativní alias konstruktivní kritika. Vy taky možná dobře víte, že dneska většina lidí celosvětově mě neodchází z těch pozic kvůli
nízkým penězům nebo špatné náplně práce, ale především proto, že nedostávají zpětnou vazbu od svého managementu. Popravdě řečeno, máme pořád celou řadu emotivních manažerů, máme celou řadu lidí, kteří se vytvářejí takové ty hradby neprůstřelnosti a nepouštějí k sobě v podstatě i takovou tu komunikaci, možnost sdílet informace. A jsem se setkala i ve firmě se zajímavým postřehem, kdy mě jeden pracovník řekl, všimla jste si toho? Máme manažera jako riziko. A v celé řadě firm jsou lidi, kteří by na těch svých postech ani být neměli. Já to teď tady nechci hodnotit, protože vy to víte samozřejmě nejlíp, koho v té firmě máte, kdo je pro vás více či méně postradatelný. Také bych tady chtěla říct, že skutečně si dobrých lidí lídr váží, dobrý lídr lidi ocení, dobrý lídr je posouvá a vytváří si z nich i ty krásné své nástupce. Já bych tady chtěla zacitovat pana Šustra, který říká jednu věc, že pokud se ten manažer stane tím úzkým hrdlem lahve a více méně brání firmě ke zvyšování úspěchu, tak by neměl dostávat ani horentní, ani rozumný plat. Prostě by neměl dostávat nic. A vzhledem k tomu, že dneska leadership je služba pro ty vaše podřízené, tak si uvědomte, že většinu pracovní doby byste měli být tím služebníkem pro ten váš tým, abyste ten plat mohli dostávat. Já se budu těšit, že se třeba setkáme na některým z kurzů MBA, protože o těchto věcech otevřeně diskutujeme s vašimi kolegy v oblasti managementu. Máte možnost sdílet informace při lektorských setkáních a ta kvalita, která v rámci těch diskuzích je veliká. Budeme se na vás těšit a já vám přeju krásné zamyšlení nad tím, jestli jste tím lídrem, anebo jste tím manažerem. Hodně zdaru.